pomáckou. Má výborný sestřih, to mi vyhovuje. Ale já ještě vytáhnu tu grafiku, ne? Trošku. Tato ten komp to prostě zvládne. Akorát hajtuje, jo? OK, tak jedem. Let's go. Welcome to the agent program initiate. I'll be waiting for you inside. Follow the lights, please. Isn't it? I'm Diana. Hi, Diana. I'll take you to your quarters. Someone likes to keep secrets. Secrets are our stock and trade. Besides, I have a few of your own. I'm not like you, in case you're wondering. I'm in the handler program. Agents and handlers work in unity. You know the expression, know your enemy? Well, that part is my job. Knowing your enemy is only half the victory. I know. You also need to know yourself. I'm working on it. I read your case file. Impressive work. Partly textbook, but I suppose field work never is. Tell me, what did it feel like, taking lives? Random. Disordered. Is that why you came here? Why you let us test you? Maybe I'm not the only one being tested. Well, we are here. Basic training starts at 0600 hours. I should leave you to prepare. Interesting. Vypadá to jako Roblox. Děti v chatu Omega. Are you sure about this? I am. There are no second chances, Miss Burnwood. Not here. I choose him. May I inquire why? A blank slate? Antisocial? Apathetic and unresponsive? No doubt the boy shows promise, but... Perhaps I see possibility where others see limitation. Isn't that what a handler does, sir? We'll see. Anyone can kill Miss Burnwood. He still remembers nothing? If he does, he's not sharing. We will check up on his story. The hospital in Romania. In the meantime, keep him under close watch. Uh-huh. Welcome to Advanced Mission Training. This operation originally took place in Sydney. The target was Calvin Ritter. Infamous cat burglar, also known as the Sparrow. You will need to infiltrate the yacht, isolate and eliminate your target and exfiltrate, all without arousing suspicion. And remember, as an ICA agent, you are the most dangerous person in any room. But blunt force will get you nowhere in this business. And a true assassin never calls attention to himself. Mm-hmm. Good luck, initiate. Takže chápu to správně, že to je Assassin's Creed. As previous tests have established, you exhibit an unusual level of enhanced sensory perception. To zní zajímavé. Use your instinct now to sense the position and movement of people around you and identify your target. Já jenom vypnu ten Vesing, který tady možná dělá bordel. Super. Aha. Jasný. Počkat. Počkat. To už teďka jak by něco dělat, jo. A proč the gangway. Tam já se nepustím. Sir, you can't go through here. As suspected, security won't allow you on board in your current outfit. Aha. We should avoid confrontation and look for another way in. Okay. Já vím, že jsou ty ceny přemrštěný, ale nebudu... Zvedni! OK. Dobrý. Nevšimejte si mě. Steffi, děkuji, vítej. That mechanic is in your way. Sneak up and subdue him quietly.
Tak, a já se můžu vzít ten jeho disguise, jo. You put on his clothes. That's a first. Might just work though. People do tend to see uniforms, not faces. Be cautious though. Some people are more observant than others. Not bad, initiate. Aha. Before you move on, I suggest you hide your tracks. You have a much greater chance of success if your actions go undetected. Okay. The toilet should do the trick. Interesting. Takže vy můžete ty lidi i zabít, to je sama masakra, čověče, jo. Ty tady je takových možností, že jako tak koukám, to je masakra, pojď frajere. Okej. Okay. Nechám ho tady bejt. Okej. Okay. Vyrazíme. Tak frajere, to zavřem. A teďka teda, co po mně chtějí, tak já bych... Počkat. Já mám dát do skříně? Right. They won't find him anytime soon. Okej, dobře. Masakr. Já jsem totiž tak nějak pořád takhle netušil, co od tyhle hry mám čekat. A zatím to vypadá tady neuvěřitelně. Jo, teď si můžu uložit misi, to asi chci udělat. Třeba tady. Skvělý. A vyrazíme. This particular uniform should get you access through the staff entrance. Just act normal. Hold on. That mechanic with his back turned, he's what we call an enforcer. Aha. He knows his crew and he'll see right through your disguise. So stay out of his line of sight. Okay. You're in. Well done, initiate. Okay. Right. Now for the tricky part. Start by locating your target. Intel suggests he's around the bar area. Okay, tak to je interesting. Wish Bernie cared about art, but no. Bernie likes musicals. Hmm. Když zabiješ jenom target, tak dostaneš do svojí vody. Jasný, chápu. No já teda tak koukám, evidentně můžu projít. That is your target, Mr. Ritter. Unfortunately, the place is crawling with witnesses. I suggest you follow him. See if you can't isolate him. Okay. To be expected, but his private deck is off limits for mechanics. If assimilation is the name of your game, you'll need a better disguise. Logicky. Takže potřebuji se od někoho vzít zase přivlík, jo. Tohle je celé přivlíkání, koukám. Dáme nemám zatím. Kuchyň. Zavřu. Házející objekt, když hodíte po někom tupej objekt, dá se tupýho na hasáku. Tak jak knoknete a nezabijete je. OK, fajn. What the? Well, that's gonna leave a mark. Good thing we have insurance. OK. Fajn. OK. Unlike mechanics, the cabin crew is allowed upstairs access. I see what you're getting at. Very unorthodox. I like it. Jak mám schovat to tělo? Jako do toho mrazáku ho mám hodit, jo? To ten týpek nemůže přežít, ne, ty vole? Dlouhodobě. No to je asi teďka jakoby nedůležitý. Poprosím nějaký tady FK pro kolegu Adamety, jo. Ty jsi sedlivka, no a co jako? Jsem akorát nájemný vrak, zabijím akorát ty lidi, který mám zabít.
Hello, Thaler. The target's private deck. Now we're getting somewhere. Ah, but according to intel, Ritter is another enforcer who picks his own cabin crew. So tread carefully. Greetings, Mariner. Get out of the game before he's still here. To jsou nějaký typky v okolí. Cannot die. You're not. The target will spot you if you get too close. Yes, to eavesdrop on his conversation, try and find a way to blend in. Superhero, Calvin. They don't exist. Back already? Not with that attitude. Yes, Nancy. Making us look bad. Chew your food, why don't you? Blending in, I see. Well done, initiate. Okay. Wait and observe, to zní dobře. Mr. Norfolk, so good of you to fly down. Can I offer you a drink? Oh, no thank you. No, not before six. My wife is very insistent about that. My sympathies. So, excellent timing. I just had the computer set up in my office. Shall we? Yes, please. Lead the way. Nice impression. If we win, you can fix me a drink. Anyway, sounds like Ritter is about to have a private meeting with the gentleman in white. This could be useful. Okay. Suave. I'll give you that. Dobrý. Jdeme koukat na ženský a pojďme dál. To the future. Existuje nějaká zkratka na to ukládání, nebo to prostě musím takhle ručo ukládat? Když ty postavy posloucháš, tak jsou to zvyky další způsoby, jak někoho zabít, jasně. Try sneaking around the back. Okay. Tady to je zamčený. Jo, a já mám picklock, jasně. To je ta picklock, lockpick. Not my usual scene. Most of my clients are art collectors. So what is it? Reactor? Well, not just a reactor, Mr. Picklock, no. Hold on. 50 years ahead of its time, maybe even more, maybe 75 or 100. I don't mean to boast, but whoever makes it to market. Dejte prosím sap only, to by tady moc taky nezůstalo. Now is your chance. Use your silent pistol or the client will notice. Okay. Your target is down. Now head calmly towards an exit. The red car marks your exfiltration point. Simply push the button and you're in the clear. Pěkný oblek a celkem sedne a i ta pleške, řekl vám. Děkuji, Downhill. Přesně, celá ta akce ohledně mýho stříhání, tak byla jenom kvůli tomu, jak se zadal Hitmana v obleku. Je to i kolečkem, jo? Ok. Good to see you, sir. Something is becoming suspicious of you if you are spotted in area where you don't belong. Jo, jasně. Takže jde to i kolečkem, když tak tam je, takhle vytáhnu to zbraň. Advanced mission training complete. And may I say, elegantly done, initiate. I guess my hunch was right about you. I look forward to the final test. První pokus. Jsem neuvěřitelně nájemný vrah. Tyto vangy na hlavě máš? Už ne. How did you know? I told you he had talent. His stats are off the charts. Such skills and reflexes. Such skills and reflexes. They could only be the result of previous training. Power like that, with no moral restraint. He could be dangerous. I thought that was rather the point, sir. All agents have weak spots, Miss Burnwood. Pressure points to keep them in check. But this one... Perhaps it would be better to just... Give me a chance, sir. Give him a chance.
I will take full responsibility. Jak je tohle ta hra reálně obtížná na škále 1 až 10? Mě se zajímá, se na to zamyslím, protože kdybych vzal, že Hollow Knight je 10. As an ICA agent, every challenge you face can be overcome in multiple ways. Complete this exercise again, this time attacking it from a different angle. Vary your strategy. Improvise. We will be watching. Před posledním testem můžeš se ještě jednou projít tuto operaci. OK. Což teda ale jakoby dělat asi nemusím, jestli to pochopil správně. A ono je teda 13 způsobů, jak ho zabít, jo. Ty krávo, tak to je neuvěřitelný. Wow. To není možný, ne? To má ta hra tolik možností. Jo, takže může házet mince na distraction, jasně. To je logický celkem. Interesting. A tohle ta mina, nebo co to je? Je tam asi akorát 6 mapy, takhle. Takže tahle ta hra je opravdu jako Assassin's Creed, jako opravdu dobře udělaný, že ty prostě můžeš tu jednu misi projít 200 způsobama. Ježiš, to je úplně geniální tohleto. Strašně líbí. You can't walk through here. Turn Jasně. around and go back. Hal, he said you can't be here. Tak, co teďko třeba to zkusím teda? Aha. Excuse me, sir, but you're not on my list. Já tam vždycky prostě musím vzít jinou cestou, takže tady koukám, nevidím, že je nějaká jako jiná možnost. Céčko? Jo. Jasný, to je pořád stejný. Takže tam je jiná cesta, jo. Tak to zní docela zajímavě. Já jsem mu ten disguise teďka asi koukám úplně stejný zatím. Uvidíme, co to udělá. Že by ty za toho bílýho, já radši budu černej, teda žlutej, kápeš. Tak to dám i době. Tak, to je ještě jednu projít. Hey, what's up? Mě zajímá jedna věc, já tady, když dám teďko Ičko, tak já se můžu podívat, co mám u sebe za věci, jo. Mám pistoli, strunu, coiny, lockpick a tak dále. Interesant. Such an eye for detail. The colors, the fabrics, the art. Můžu tady dám ský záchvěd, třeba? So much love and care. It's okay. If this is what Okay. Takže můžu třeba vzít nějakou ženskou a zabít ji na dámských hajzlech. OK. To zní zajímavě. To zní zajímavě. Tak, počkáme. Teď patří mně. Hele Petře, koukej, co jsem našel na internetu. Já se na to nepodívám, starité, ale... Ach jo. Evidentně tato hra je připravená, ty vole. Na tohleto. F1 má všechny způsoby. F1, objektivy a challenge teda, jo? A tady vidím prostě všechny ty možnosti. Klasicky strunou, utopit v hajzlu. Jo, security bypass. Tyve, tady toho je. Wow. Jasně, teď mi ta teďka se asi všimla omylem. Teďka bych to člověče možná mohl vzít přes ty pánský hajzly. Oh man, respect my personal space. You're crossing the line. Back off. Leave. Vamoose. Scram. Get at... Klid. Stay here. Okay, to asi neudělám tohleto, co?
Hey, it's not like I'm antisocial. I just don't like you. Please leave. Kvečko? Melee. Jasně. Interesting. Já, že bych toho týpka právě jakoby slíknul zase jeho kvádro, a to asi nezvládnu teďko, co? Když ho teďko zabiju. Skvělý. OK. Tak to jsem to teďko moc jako neudělal. Dobře. Jasný, takže nejde to, civilistů to vzít nejde. To jsem chtěl vědět, tak to je poměrně zásadní tohleto, OK. Love the vest. Díky, brácho. Můžeš ho vypochcat. Ty kámo, kde je vůbec můj target? Hi, Mr. Mechanic. OK. Už je nahoře. Aha. Takže já potřebuji se dostat nahoru a teda dnes, no, člověče, přijde mi, že pořád ta cesta je stejná tady s tím hledím. A, halo? To bylo hodně zvláštní. To bylo hodně zvláštní. No ty hry jsme celkem líbí teďko. Tak. Můžu otrávit chicken pot? Jo, ale já nemám, aha, já nemám poison. Extrémní smůla. Hasák si vezmu. Tak, a teď mě zajímá, když půjdu teďko tudy. A dost nahoru. Kitchen pot. Ne chicken pot. Čete, přestaňte mi pořád opravovat o věcech, kde mám tam... Hey, mate. Děkuji. Tak, kondajna. Tamhle je ten týpek. Fajn. No, tady v podstatě koukám, asi úplně sundám, takže... De facto dá se to teda úplně v pohodě, dá se to teda úplně v pohodě vždycky tam se dokončit. Ale těch cílů je spousta. Interesantní. Já tady zkusím ještě najít nějakého fraje. Dá se tady spustit ten? Impressive. Not a man of simple taste, that Calvin Ritter. Saw this painting. Jak se jak můžu zahodit ten hasičák? A Gečkem. Excuse me, you left something behind. To je v pohodě. There you go then. No sailors, please. Don't make any trouble. Just leave. So he wouldn't have to admit that he was. Okay, tady jsou týpci. Tady jsou zase hajzly. Sounds reasonable. One man's loss. Nádherný hajzly. Nádherný hajzly. Tak, teď se vrátíme spát. Počkej, se schovám na hajzlu, vole. Tady, yes, to jsem chtěl. Tak. Ta hra pořád nechápe moji genialitu. Dokážu já nějakým způsobem tady vystřelit tohoto frajera? Interesting. Já to s vámi zkusím. Mě teď zajímá, jak moc jsou oni
rezistivní ty frajeři vůči hluku. Aspoň to zkusím. Jasný. No. Okay. Aha, a teďka mě někdo viděl, jo. Jasný. Tak to je naprosto jasný, ty vole. Zajímavý. Začni už rád, káva, prosím tě, v klidu. Zkouším, co všechno lze nebo nelze, ty jo. Like the uniform. Oh, that's cute. So the whole officer and gentleman thing. Yeah. Not gonna get you through here though. Týpek je tamhle. That's so funny. Já se kámo nejdřív počkám, jestli sem vrátí ten cíl. To je tady, že jo. Vypadá to, že to je fakt asi nejdůležší cesta. So good of you to just... It's a sec, who are you again? This guy is unbelievable. Anybody know him? Hey you, you hearing impaired? Co? Jak se tě mohli všimnout? Neuvěřitelný. Dneska to bude koukám jako celá taková velká zábava, ty vole. Musíš ve správný čas, jasný. Okay. Říkaj, nepoznal, jo, takhle. Mr. Norfolk, so good of you to fly down. Can I offer you a drink? Oh, no thank you. No, not before six. My wife is very insistent about that rule. My sympathies. So, excellent timing. I just had the computer set up in my office. Shall we? Yes, please. Lead the way. Jasný. Takže ty Enforce 3, což je teda i tamhle ten týpek, taky prostě poznali. Prostě a jednoduše. Dává smysl. How you doing? Ve sklepě je jet, to zní úžasně. Máte moc daleko. Tady leží ten. Jasně. A teďko tady teda mají dva, můžu já se nějak schovat za ten roh, nebo to nejde? Cčko, spacem. Ok, a tady jsou dva. Sorry, Sailor. So you tucked him in yet? You paid the best. What did he say? Here, I'll pull the files. Not my usual scene. Jaký byl ta zajímavý způsob, jak to sudat, ty vole? So, what is it? Tady třeba ze zora, že bych ho tady zkusil nějak sundat toho frajera, tady má helikoptéru, týpek. OK. Máš tam okno, ale to já vím, já se snažím najít nějaký jiný způsob jako sundat. Přemýšlím, člověče. Že bych ho zkusil sundat s tímhletím, a to už taky takhle asi nezvládnu, co? To bych to musel položit. Zastřelil já easy, ale já teď se snažím přijít na jiný způsob, chápeš? To by teda zajímá, jak to dopadne teďka. Give me a second. It's just on the tip of my tongue. Just a moment, Mr. Norfolk. We have some sort of situation. Jak utek?
Jak to přežil? Kámo, to se dělá šprdel, ne? Neuvěřitelný. Rozbitá hra. Protože jsi byl za rohem. Ne? Aha. Jo, ta je to já. Takže já to prostě můžu udělat tak, že to hodím teďko. Musíš to odpálit hned, a proč bych to dělal, ty vole? Dopřej mi to. Če tě jebe, čau mladé, zdar. Děkuju, děkuju. může tam jiná, prosím se položit. Výborně, jsem připraven. Tak. Týpek si to nemůže všechno teďko. A, už tam jdou. They don't even see us. You know, I almost feel sorry for them. These rich people, clueless. Lambs slaughtered. Jeez. Kámo, to se děláte, prdel. To je snad normálně? To je první hra, kde fakt člověk musí jako reálně přemýšlet nad tím, jak to má zahrát, tyjo. To je mazec. To je mazec. To jako fakt zírám. Jak jsem zvyklý na debilní AI v těch hrách, tak tohle je ta úplně jiný level. No a jako na něj počkám tady. A jdem na něj, ty vole. Prostě zastřel Omegelu. Ale prosím tě. Ty nechápeš kvalitu a... Jak to vysvětlit? Ty nuance masového vraha jako jsem já. Co? I'm not sure I've seen you before. Wait a minute. This guy is something else. Whose boyfriend is this, huh? Okay, you know what? I would stop right there if I was you. Tak. Uděláme to standardní cestou. Tak, ještě se to tady jednou poslechneme. A pak to zvládneme. Mr. Norfolk, so good of you to fly down. Can I offer you a drink? Se dají ty nemasový, to je pravda. No, not before six. My wife is... very insistent about that rule. My sympathies. So, excellent timing. I just had the computer set up in my office. Shall we? Yes, please. Lead the way. Tak, budu extrémně nenápadný teďko. Extrémně. Teďko si extrémně nenápadně vlezu sem. Doufám, že ty ostatní mise nejsou těžší než tadle. Kapa. Jak moc veliký dosah má ta mina? Velký, co bych tipnul? Kámo, jestli mě to zabije. Get what they pay for, Mr. Norfolk, and you paid for the best. Here, I'll pull the files for you. Not my usual scene, technology. Andrá, varianta byla počkat, než ten bohatý typek odejde. So, what is it anyway? Some type of reactor? Well, not just a reactor, Mr. Ritter. It's more of a revolution. 50 years ahead of its time. Okay. Even more, maybe
Aus čem? I don't mean to boast, but whoever makes it to market first with this reactor will become the king of the world. Well, I'm rooting for you. Huh? Too good. Please come have a look. Hey, you! Yeah, you! What's this? Your work, huh? Hey, look at me. Just do as I say. Let's go. Someone's gone berserk. Come on, we got trouble. Hello, Thaler. Once again, great work, Initiate. This exercise is available for as long as you need. When you are ready to advance, you have only to let us know. Naprosto čistý. Naprosto spektakulární. Nejlepší hráč na internetu. Dobrá prasklo. Jsem připraven na další podobně těžké mise. I just got word. Romania was a dead end. You're saying that he lied? Place is real enough, deserted. But we found no trace that your man was ever there. Or anyone else for that matter. Someone erased his steps. We'll keep digging, of course. But frankly, it's as if the Earth just spat him out. Okay. Are you still determined? Does it matter? I was told there'll be no second chances. Don't believe everything you hear, Miss Burnwood. My decision stands. Very well. I'll be watching. The final test is based on an authentic 1979 mission. The high point of Training Director Soda's career as an active agent. The target was Jasper Knight, a famous US chess master exposed as a Soviet spy. Soda's caught up with Knight at a military airfield in Cuba and eliminated him against all odds. This will be your objective as well. Now listen carefully. ICA exams aren't normally this difficult. Not only was the airfield a virtual fortress, but he even added additional guards. Sodas wants you to fail. He considers you a threat, and this way, your unfortunate exit from the program won't raise any eyebrows. Well, if he thinks we're bowing out, he is sorely mistaken. Good luck, Initiate. Takže já mám projít prostě vojenskou základnou a zabít toho fradace tam nahoře. Takže ještě se jednou zeptám, je nějaký způsob, jak si quick savenout hru, nebo není? To jsem dělal dlouho, na to se teda těším, tyjo. Fajn. Takže přemýšlej, Claude, seš normální nájemný vrah a musíš se tam dostat, jo. Aha. Eavesdropping, výborně. Poslouchám. Did you print out the safety protocol for the jet? It's on the clipboard. Look, we really have to do this, all things considered. We're putting a pasty-faced egghead inside a Mach 3 fighter jet. Yeah, I kinda think we do. I get it. Safety first and all that. I don't care which one of you does it, it's mandatory. Just tick the box and get it done. So, Jasper Knight is leaving Cuba on a Soviet fighter jet, but first he needs to test the jet's safety features. Huh. Say you could somehow tamper with the ejector seat mechanism. You could presumably get Knight to trigger his own demise. Okay. That might just work. To zní zajímavě. Takže tohle je prostě intel, který já můžu použít. Tady jsou pak oportunity. Takže ono mi de facto ta hra jakoby ukáže, co je možný. A vy máte přijít na to, jak je pak možný to udělat. Ty piče, to je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný. Tak
se pokud nedá jako nějakým způsobem projít, takže já bych to musel vzít asi tady. Jestli když před zabitím dáš safe, tak se ti uloží challenge a můžeš ho potom zabít znova. Jasně. Jako těch frajerů to je teda dost. Dá se vyskočit nahoru? Ne, na to pokud nemám tlačítko úplně, ty. Je to přímo revoluce v herním průmyslu, no teda kámo, já jsem od této hry jakoby čekal, že prostě ty budeš jako tady chudit a zabíjet lidi a tak, ale ne, že to bude takhle brutální stealth akce, to je fakt jako fakt je to hodně zajímavý. Jsem aktuálně u sebe, jasně. Já vím, že jsou ty ceny přemrštěný, ale nebudu skrblit. Hey, that's a... No! Počkej, co? Mafle, děkuji, jo? Všechno podle plánu, čete. Not my scene tonight, no siree. Tak je teda spíš kámo, tam ten typ pěkně pozná, to je ta Enforcer, jasně. Já taky nevím, Karle, vypadá to jako padělek. Co tamhle ten typek má u sebe? OK. Jasně, to já dám, můžu toho týpka schovat, chápu. Když to takový prolezu tudy. OK, really? Ten typek má kalach? OK. Mám se zít to jeho oblečení, nebo ne, ty vole? Já se vezmu. Tak. A teďka ho někam musím odtáhnout, třeba jsem do hajzlu, no, fajn. Třeba sam se hodíme. Následně mrtvolu, Tuxe. To se říkám asi na špatném streamu. Já ho radši zabiju, to bude jednodušší. A teď mě to jakámo zajímá. Potřebuju já tohoto zbraň asi úplně ne, co? Zabijí lidi, co nejsou cíl. Ale já to beru tak, že tohle je akorát test. Takže tady ještě můžu udělat chybu. A tady koukám, že můžu normálně projít, fajn. Ahoj, komrade.
Salut, veliká, veliká, veliký Rusko a tak. Nebo Německo? Jsem se jistý. If I was Knight, I'd be long gone. That was the plan. Then Knight pulls a fast one. Now he wants his girlfriend to go with him across the curtain. Naturally, Kremlin says no. It wasn't part of the agreement. Knight says he's got documents. A tady je ten safety jet, jasně. Yeah, go ahead. Takže podle bezpečnostního protokolu, tak ještě se musí udělat jeden check před tím, než odletí. A dělají to mechanici, fajn. Takže já se můžu přivlíknout za mechanika prostě. Co zní jako výborný nápad. I like it. Vidějí mě, nevidějí mě. Tak. Můžu já to tělo tam někde schovat? Nezdá se, že by to šlo, tyjo. Jo, jde to. Pojď, frajer. Jak dopadla Cloudova první vraždící mise? No hele, zabil jsem 15 lidí. A cíl malem utek, ale... Věřím tomu, že... že to dopadlo OK, podle plánu. Tak, teď mě zajímají ty illegal itemy. Můžu já, když tady ty itemy nějak dropnout? Můžu. Takže toto potřebovat nebudu. Toto taky určitě potřebovat už nebudu. Tohle se nechám, tohle se taky nechám, tohle se taky asi nechám, takže to asi úplně... A nebo... Dobrý, to potřebu taky. Tohle zní OK. Tak, teď si to uložím. A jdem. Já lahasák si vezmu. Tak, teďka bych chtěl nějakým způsobem udělat ten test toho... Jasně, tady. To ty sudačky. Výborně. Jakoby mysli. S měkkým i. Chlapi, jsem mechanik, jak se do toho leze? Inženýr. Now to set the trap. The ejector seat mechanism has been disabled. You may need a tool to re-enable it. Okay. Výborně. Well done, initiate. I dare say this is an accident waiting to happen. Aha. Skvělý. Skvělý. Takže teďka potřebuju akorát toho, oh shit, akorát toho týpka dostat sem do toho, letadla, jo. Takže teďka mám prostě akorát se sednout a čekat. To zní jako jakoby můj standardně zábavný stream, jo. Kde by tady vůbec ten frajer, ty vole? Musíš jít za ním, no, to jsem taky nějak teďko taky jako pochopil. Let's go. Blend in. Není aktuálně k ničemu. Vyrazíme nahoru. Pojď, Klauda. Jo, on je tady pořád uvidí ten týpek, jo. Já zkusím obejít. Tady je... akorát volnej prostor, tak budem nahoru. Mr. Mechanic, what's up? Všechno je v pořádku. Můj drahý sovětský kolega. Get your ass over here, Pablo. Okay. Tamhle je cajt. How's the mechanic today? Úplně v pohodě. Tamhle je, jo? Fire, fine. Proč mám procent na hasák? Schovej ho. Tak, komandante, pane. Jasper Knight,
We gotta go over the safety protocol. Follow me, please. Ugh. Must we really? Is it dangerous? Well, it must be, mustn't it? Why else would there be a safety protocol? I'm not crazy about airplanes. Is it going to do that thing where it flips on its head? I don't like that one bit. Not one bit. Don't worry. You're in good hands. This way, please. Okay. Čete, ono to možná vyjde. Ono to možná vyjde. Pojďte, pane, pojďte za mnou. Už jsem vám říkal jednou, o tom, jak jsem streamoval na Twitchi. A měl jsem 2000 diváků na Hitmana. Je to neuvěřitelné. Nikdy jsem nečekal, že se dostaneme do situace, že by to tam mohlo být možný. Ale povedlo se to. Vypadá skutečně jak pan Vojtěch. Mr. Mechanic. Jo, je tady akorát ten Enforcer, to bude trochu vtipnější. A tak mě to tak já mám akorát zajímá, jak já docela uteču, jako no. Aha. Takže, pane Vojtěch, vezmete si roušku. A... OK, Mr. Knight. Climb in the cockpit, please. All right. Easy. One step at a time. Step one. Strap yourself in. Připojte se. Okay. All strapped in. Step two. Locate the ejector seat handle. Yes, found it. Step three. Pull the ejector seat handle. Right. Here it goes. Pull. Target down. You did it. Now head towards an exit. Oh my god, did that just happen? That shit was definitely not part of the plan. Oh my god, Stigola. Mechanic, what's up? Já jakoby můžu reálně zdrhnout? To je strašně podezřelý tohoto, ne? Takhle jako odejít prostě. Jo. Na poprvý, no tak kámo, taky nejsem žádný amatér, že jo? Když je to nehoda, tak jsi v pořádku, chápu no. No tak tam jde jakoby o to, že teďko ty jako mechanik, který by měl teďko tam vejít a řešit, co se tam stalo, rozumíš, tak... Tak nic prostě, jo. Congratulations, agent. You are cleared for field duty. Děkuji.